Super. Za pár dnů to budou 2 měsíce od začátku tohohle našeho malého projektu, tak jsem se chtěl podívat, jak jsme si vedli a jak to bude vypadat v budoucnu. Jako první bych zmínil, kolik jsme získali subscriberů, což je 168, což je podle mě hodně velký číslo a za to vám všem strašně moc děkujeme. Mimochodem, víte, kolik je prvočísel menších než 1000? 168. The more you know. To samozřejmě není všechno, protože když sečteme veškerá shlédnutí všech našich videí, vyjde číslo, které je 10x větší, než je délka filmové série Harryho Pottera v minutách. A to už je docela dost. Ale končím se statistikama. Povězme si, co jsme ve skutečnosti zvládli za poslední 2 měsíce. No, zařídili jsme aplikaci Papeže a mimochodem jsme první YouTubeový kanál, který toto dokázal za posledních 600 let. Dokázali jsme také pomocí asteroidu, který dopadl do Ruska, zjistit, že přehnaně velké množství úžasností může někdy škodit. No, zvládli jsme toho ještě možná trošku míň. Ale za zmínku stojí vytvoření webové stránky vlogout.cz, kde se dozvíte určitě nějaké velmi zajímavé věci. Je to prakticky link na náš Tumblr, takže pokud nás nefollowujete na Tumblru, vaše škoda. Ale časem se na našem Tumblru určitě objeví nějaké další věci, jako gify a podobně. No a do budoucna snad pro nás je důležité jenom koupit si nějaký velký banner, udělat panel na nějakém blízkém konu a získat VIP status od jednoho jistého pana. Vaška pravdy. No, možná mi bude stačit jenom to poslední. A nesmíme taky zapomenout na trička a plasky, které si v tuhle chvíli můžou vyrábět jenom zarytí fanoušci. U triček máme ve skutečnosti jednoho fanouška, který si tričko chce vyrobit. Z placek mám tady prototyp, který už existoval více jak 2 měsíce, vypadá takhle. Možná méně než 2 měsíce. Ale whatever. Další věc, o které chci mluvit, jsou společná videa, která samozřejmě plánujeme. Budou pravděpodobně ve stylu, že budeme mluvit o tom, co nás zaujalo za poslední měsíc nebo nějaké určité období. Co říct dalšího, nebuďte in, buďte out, uvidíme se někdy jindy.